Promiň, Juliane, ať už jsi kdo jsi. Ty přece za nic nemůžeš, já jsem věděla, do čeho jdu. Vždycky jsi mi říkal pravdu. Ty jsem radši nedržel hubu. To by si nedokázal, protože ty jsi slušně vychovaný. A taky proto jsem se do tebe zamilovala. Ale... Teď tě vracím tvojí manželce a tvým dětem a doufám, že budeš hodně šťastný. Ne. Pan doktor musel narychlo odejít a dosud se ještě nevrátil, takže vás nemůže ošetřit. Opravdu? Opravdu. Ole, ole, karamba! Vypadá to, že se vám ulevilo, signore Sanchezi. Poslyšte, zubaři! Doktore! Proč to ne takhle taháte za nos? Máte pocit, že to s ní nemyslím vážně? Mám, nebo se snad pletu? Tony a já se budeme brát. Že se mi nepochlubila. Proč by se vám měla chlubit? Lásko, jsem doma! Je, ahoj, Igore. Ty máš nový ručník. Slyšel jsem skvělý novinky, Tony, tak gratuluju. Jo, ještě není k čemu. Ano, ublížil jsem vám. Ano, ublíž. Ano, udělal jsem to, ale jenom pro vaše dobro. To je zvlášť. Když někdo někomu ubližuje, dělá to vždycky pro jeho dobro. Tak kruci, doktore, to si mám ten zub snad vyvrtat sama. No, jenom to ne, hraž se vám, prosím. Doktore, pláš. Dobrý večer, doktore. Dobrý večer, paciente. Teda, Stefanie, vy jste celá rozkvetla. Ano, jednou jste mě přirovnal ke kaktusu, doktore. Málo kdo ví, že tahle pichlavá rostlinka kvete zřídka, kdy... To se prostě do tekily dá gin tonic s tekylou. Ne, to je blbě. Ne, do tekily se dá gin tonic. Ne. Tonic tam není. No, je to jenom gin a tekila. Gin a tekila? Jo. Víte, jak se tomu říká? Mexická bomba. Prý to chrání před malárií, ale pšš. Igore, pojď ven z té koupelny. Už se nemáš čeho bát. Sakra, Tony! Uvědomuješ si, že kdybych jenom na chvilku uvěřil tomu, že ten hippík je u tebe v koupelně, tak je mezi námi absolutní konec. Ahoj, vespolek. Juliánku, nic si z toho nedělej. To zvládneš.